Jako, když jsem odjel do Anglie, jeden z mých velkých vzorů byli nějaký kulturisti, ale ten největší vzor, za kterým bych jel světa kraj, tak byla Pamela Anderson. Rozumíš? Dneska je hodně silikonových holek, ale před 20 lety to nebylo. A v Čechách to vůbec neexistovalo. Přišla vlastně bohyně se silikonem a dlouhý vlasy a já říkám, tuhle si jednou vemu za ženu.